něco zkouší. Se není jistý. Někdy se není jistý. Jak se to projeví. No, rozumíš, jako... A teď co tam měl dál dům si tím všem odpustit? Já to myslím, že se to jde, že se sám. Nedal něco takového, Jak rozumíš, jo, na tohle tu budovaň. No víš to, já si myslím, že jste přistupují se s tou nevšimnou. Ne, já třeba podívej, jo, já třeba jednoho člověka, který už jmenu nebyl slovo, byl strašně rád. A v životě bych se nesadil něco takového. V životě ne. Prostě ne. A to jsem jistý, že ten člověk prostě bude měl trošku dobu. A že nám to bude zajímat. A jsem to strašně rád. Strašně se toho vážím. Všechno jsme udělali obrovskou, jako to je příklad úžasného milosrdenství. I tady tohleto. Ty mě fakt nutí dostat se zase zpátky na mozum. Zase zpátky co udělat. No rozumíš, vyloženě takhle. Já prostě vidím tady to. Ale i když samozřejmě na ty emocionální úrovni, že to ti to reaguje. Ale nevidím tady tohle. To je třeba rozdíl mezi pandama. Je prostě pandy jsou... A co jsou zpovědné, a co jsou zpovědné. A před takovou pandou jsem naprosto... Vypadá ti to pivo, tak kvůli otevřit. To škoda. A přes ty pandy jsou zodpovědné. Když jsou zodpovědné, tak je to v klidu. No, když jsou zodpovědné, tak je to v klidu. Morčoba. Zajímalo, jak by to vypadalo. Kdyby si prohodil s náma Mikšaru. Prostě on nebyl ten upír za kamerou, který chytá ty věci, ten špion. Prostě se kouká tou klíčovou dílkou. A se obrátil. Co to znamená, že ty chce dělat tyhle věci? Co to tomu vypovídá? Jaké to je? Jasně víš, že to, co točíš před kamerou, se nějak předvádí, to nejsem já. Kdyby musel točit teď. Všechno spěje k tvarohovým knedlíkům.